ahoj, zdravím vás na kanále Legendy silnic. Dneska jedu na první vejlet s mojí 250 sportskou. Po renovaci, po generálce motoru a tak dále. Dostal jsem veteránský čísla, takže můžu vyrazit. Jsem sám zvědavý na nějaký první dojmy. Určitě je s váma nasdílím a uvidíme. Doufám, že mě motorka nesklame a nezradí při první jízdě, ale já si myslím, že to bude v pohodě. Tak nebudu zdržovat a jedem. Takže mám najeto prvních 25 až 30 km. Motorka na to, že je po generálce a po renovaci, tak musím říct, že vyšlapuje perfektně. Šetřím jí, nedávám jí nějaký velký kotel. Musím říct, že jsem spokojený naprosto. Jediný co, tak jsou tam trošku cítit vibrace, ale to u té Zetky nějak tak jsem očekával. Jinak jede perfektně, jsem fakt spokojený. Zeptal bych se vás na závěr, jestli máte Grecin karburátor nebo Jikov. Mně se zdá, že ten Grecin nejde úplně tak do otáček nahoru, jak bych si představoval. Drží volnoběh, všechno v pohodě, ale jestli máte zkušenosti s Jikovem, tak řekněte, jestli je to opravdu znát nebo ne, jestli to má cenu měnit.